Lidí, já vás zdravím u dalšího videa a jelikož to minulé bylo trošku delší, hrál jsem 3 zápasy, tak tohle bych chtěl udělat zase malinko informační, jelikož jsem našel dobrou hru, která vyhrála nejlepší hra na mobilu roku 2015, je to Rayman Adventures, což to bych se docela i rád zahrál, nikdy jsem to nehrál. Takže asi bych to zkusil, ale dneska dáme ještě Call of Champions, jelikož to byla moje první hra, tak chci ještě dál, ale tohle bude zase jenom kratší video, jelikož si chci zahrát za někoho jiného, tak uvidíme, jak to dopadne. Zahrál bych si za Grima, ale nevím, jak to vůbec dopadne. Máme tady někoho novýho. Máme tady Lida, ale ten se mi nějak moc nelíbí. Ale jelikož máme quest na Galena, tak asi splníme quest na Galena, zničit 3 věže. No, nevím, jak se mi to povede. Snad jo, takže jdem na to. Minulé video se mi podařilo, jelikož jsme měli 3 výhry. Doporučuji zhlídnout, protože tam to bylo fakt dobrý. Bylo to nějaký bezproblémové pasy, takže super. No a tady vypadá, že se náš tým rozhodl pašovat pravou stranu, ale jeden odchází do prostřed, jeden do jungle a jediný, kdo tady je, tak jsem já, ale už se ke mně vrátili, takže dobrý. Jdem to zkusit zničit hned tu první věž, a když máme za úkol zničit 3 věže, tak to bude trošinku prekerka, protože tady nejsem sám a snad jí mám já, budu v to doufat. Jdeme hned na druhou. Pokusím se zničit tu druhou. Jelikož jsem vypoužil všechny spely, tak žádný nemám. Už teď jsem jeden na chat. Oni mají taky zničenou jednu věž, ale my tady pašujeme tu druhou. Takže já myslím, že žádný nějaký velký problém by to být nebyl. Doufám, že tahle věž je taky moje. Měl bych to hned malinko vyřešený. A většina tady na mě při sobě, takže to je asi můj spoluhráč se na mě trošku vypadl. Takže teď malinko umřu, takže se pokusím utíct, no, jsem neutek. Ale tak jdem 2-1 na věže, doufám, že ty obě 2 věže jsou moje. Snad jo. Bylo by to dobrý, už by mi chyběla jenom jedna. Tam jako koukám, že náš týpek pašuje druhou stranu, oni pašují tuhle stranu. Je sám, jsou tady 2. Takže to by docela šlo. Máme zničenou jednu věž, opět, tam už moje není. To se mi nepovede připsat. Ale oni nám taky tady ničí věž, co jim asi nezabráním. Nebo pokouším se, ale... Ano, zničili nám věž. Mám kill, to je taky dobrý. Bohužel mě zamrazil, takže asi nepomůžu vůbec svému týmovému parťákovi. Ale další, takže já myslím, že je dobrý. Má kill, můžeme to pašnout. Má jen věž, což je super, my když tady tu kouli dovezem až k obraně, což asi ne. Tak to by bylo dobrý, ale oni si to brání. Nejsou to amatéři, brání si to. Což to, ale tak nevadí. Teď jsem umřel, jdem 3-2 na věže, je to 4. Tady ta věž naše je skoro nepoškozená. Rozhodl se tam jít sám. Jo, jelikož to není ani hráč. Je to pouze výplut něčí. Tamhle vidím věž volnou, zkusím ji zničit. Nevím, jak se mi to povede, oni jdou na naší volnou stranu taky. Tady je 2, dobrá, to už je těžší, ale bohužel všichni mě mrazej. Hodně lidí si bere hrdiny s mražením, jelikož jsou to tady docela výhodný. Mrazí tě tak, že nemůžeš nic dělat a bohužel, co jim povedlo mě zabít, půjdou na naší věž. Čas nic moc. Koukám tady to bere docela dobře, ale bez koule, což je trošku k něčemu. Asi si to uvědomil a bere kouli. Já si tady získám jeden na Vasiovi, ale bylo to pěkná čorka, takže mi to ukradla. 7-4, 3-2 na věže, žádný problém. Tady ten Joker, ten nám asi uteče, no neuteče, ale tak. Já tam dotáhnu tu věž, vy se tady poperte. Ona ho zabila, což je dobře. Já zkusím získat 3. frak na věži.
Jelikož se mi to seklo, což není moc dobrý, sice mám dobré připojení k internetu, ale i tak se radši jdu blíž k Wi-Fi, ale bohužel se tady na mě svrhli hráči, takže jsem umřel. No, co se dá dělat, umřel jsem. Snad to tady za mě můj tým dotáhne, jestli no, nedotáh, ani na druhé straně to nikdo netáhne. 1 minuta, no tak za tu minutu jsme tu jednu stranu. Tamhle mám tady jeden hráč, tam jde taky. Tak já jdu sem. Zkusím to dát. Zkusím to zničit. Zkusím zničit obranu. Snad do druhé strany jsou všichni 3, nejsou. Je tady jenom jeden. Já jsem hodím taky svoje. On vypadá dost jednoduše, dámy a pánové. Získám jednoduchý frak. Ano, ten byl dost pohodě. Máš 3 sekundy, než jsem přehodí jeden. To opravdu nestíhám, ale tak, co se dá dělat? Půjde sem, no. Mohlo stačit, ale jelikož jde sem na pomoc týmový kolega, tak to tam dotáhnem, ano, dotáhl jsem to tam. Umřel jsem, ale to nevadí. Dotáhli jsme to sem, 2 vteřiny, vyhráli jsme, je to super. Máme odemčený nějaký úspěch, což mě vůbec je, což mě je úplně jedno, ale tak to hlavní, že jsme vyhráli. A je to super, jelikož nemáme ani jednu věž, co mě docela štve, jelikož mi ta shard obě 2 věže vzala. Nevadí, stává se, ale mohl jsem mít aspoň jednu. 2000 damage, máme 1500, tak já bych dal ještě jeden západ, až splníme aspoň tu damage, ale zítra už bych natočil asi to Rayman Adventure, jelikož je to nový, v životě jsem to nehrál, trošku lamita, tak snad vám to nebude vadit, ale těším se, vyhrála ta hra nejlepší hru roku 2015, tak uvidíme, jak mě oslní, snad dobře a pokusím se dát aspoň jednu věž dolů, abych neměl, sice to nebudu mít splněný, ale budu mít aspoň jednu věž dole. Tady zaútočím na tohle, co mě zmrazil, což není moc dobrý. Já bych chtěl taky takhle si koupit to mrazivýho, ale mám na něj prachy, nějak moc jako pokouším se získat co nejvíc. Myslím si, že docela dost vyhráváme. Tamhle se rozhodli, že my 3 pašujeme levou stranu, protihráči pašují pravou stranu. Oni jsou v malinko větší výhodě, jelikož jsou sice 2, my jsme 3, ale zničili tu věž o něco rychleji než my. Teda aspoň si to myslím. My tady zničíme, oni ji zničili, nevadí, 2 boje, to 2-2. Já se pokusím destroidnout, ano, destroidnout jsem jí. A oni nám zničili, to je trošku zlý. To je trošku zlý, jelikož oni se dostali uši přes bránu. Takže já jdu od nich. Aby nám teda nezničili věž. Což mi trošku asi neklape. Doufám, že ano, jelikož by mi to jinak hodně mrzelo. No, tohle jsem ubránit nedokázal. Že si viděli, že máme zneškoděnou zeď. Stejně jsem se jenom já, bude to jen na mě 2, nemohl jsem si udělat nic. Co se dá dělat, byl to hodně rychlej zápas. Ani damage jsme nesplnili, chybí nám 22. Takže já bych šel ještě jeden. Tohle mě fakt naštvalo, tohle jsem fakt nečal. Ale co se dá dělat? Tým nás nechal na holičkách, prohráli jsme, tak už to zpátky nevrátíme. Tak zkusíme splnit aspoň ten úkol za 10 000, aby jsme jich měli 8, aspoň tak těch 90 000. Nevím, jak dlouho budu šetřit na hrdinu, podle mě hodně dlouho, takže rozhodně videa budou z této hry, budou i z Raymana, jestli vás to bude bavit. Pište mi do komentářů, jaký hry byste pro mě chtěli vidět, já si je stáhnu, nedělá mi to vůbec žádný problém. Budu je hrát, cokoliv prostě, jakož se taky občas nudím a taky potřebuji zahnat nudu.
Tady zase vidíme, že dva hráči pašou pravou stranu, dva hráči pašou levou stranu. Ale máme zničenou věž, což je super. Tím pádem 100% máme splněný úkol na dání 2000 damage věži. To je 22 damage jsme určitě věži dali, jelikož to tak sám. Takže bychom mohli pokusit se zkusit s tím ABC dělat tady tu věž. Já si hodím healthy, on mě v tom nechtěl. Samozřejmě všichni tady jedou sami na sebe. Takže uvidíme, jak to dopadne. Tady samozřejmě asi umřu, ale chci dát aspoň největší damage té věži. Uvidíme, jak to oni táhnou na druhé straně. Nepotáhli to vůbec, jelikož ten náš hráč, nevím jak se jmenuje, tak toto potáhl a ochránil věž, když umřel, takže prohráváme 3-0 na killy, ale je to 1-1 na věže. Tak jako potřebujeme zničit věž, teda jinak jsme prohráli. Teď jsou jelikož mají o 4 killy víc. Takže pokus uhnat tu věž. Ale jelikož tady mají i ochranu, tak bude asi hodně složitý, ale už mi běží, aha, přiběh pozdě, nevadí, stává se. Tady ta druhá strana je docela volná, takže to by mohl vzít. No, už jde, tak já mu sem jdu pomoct. Teď jsem si dal nechtěně ultinu, nevadí, to přežijem. Proč tam tu věž nekillne, pane bože, co mu to udělá? Já tady zkusím získat frag. Získat by ho měl. Ano, vypadá to velmi dobře. Ale bohužel mu jsem přišla na pomoc kamarádka. On mi utek, já umřu. Což mě docela naštvalo, jelikož ten můj hráč utek na druhou stranu. Tak můžete vidět dva naše hráče a dva hráče soupeře tady. Není to dobrá taktika, jelikož tady z tu stranu oni zničejí úplně jednoduše a prostě potřebovali bych normální tým, jelikož hraju furt sám za sebe, nenašel jsem nikdo, kdo by se mnou hrál, takže jako zatím to ještě bude furt na takový nízký úrovni, ale snad se to bude lepšit. Tady mám trošku těžší část, jsou tady na mě dva. Já musím healovat. Ano, super, zaplácem jí výborně. Takový můj nejsilnější útok, takový nejpomalejší. Co se dá dělat? Bohužel prohráváme 2-1 na věže. Tenhle zápas vypadá, splníme ten úkol. Musím se nejvíc zničit tu věž. No, jsem nemřel, to bohužel nedálku, takže mě mohla zabít už přes zeď. Jak si vede můj tým na druhé straně? Jsou tam dva a nechápu, jak to dva hráče tady a oni ani tu zeď skoro neurvali, ani tu věž neurvali, takže to nechápu. Prostě teď jsem vyfasoval hodně. A tak co se dá dělat, jedna výhra, 2 prohry. Není to ani žádný mistrovský, ale není to ani nejhorší, jelikož spolu nehrajeme. A výborný, zničili věž, tak jakož prodáváme na killy, tak by bylo dobré, aby jsme zničili ještě jednu. Nezničíme, tak jsme prohráli. Proto oni mají hodně killů. A ženem 6 killů. To mi věř není. A mám se dokonce řel. A tak tenhle zápas jsme prohráli poměrem killů. Dělat, moc jsme nekillovali, ani já jsem moc nekillil. S tím už se neděláme, zápas jsme prohráli, byl to dobrý zápas. Takové to bohužel killy byly výšší na druhé straně. Co se dá dělat? Snad jsme aspoň splnili ten úkol na ty věže. Jsem se hodně snažil to splnit. Ano, splnili jsme, takže 10 000 máme na konti. A tohle by bylo z tohohle videa asi všechno. Takže u dalšího videa, nashledanou.